nanotechnologie čeká ve stavebnictví velká budoucnost, to nejenom v oblasti povrchových úprav, ale i v oblasti zlepšení vnitřních vlastností stavebních hmot a materiálů, například zvýšení pevnosti betonu a podobně. Právě vzhledem k tomu, jak je to široké téma, které nelze poskládat do jednodenní akce, pravděpodobně zorganizujeme na podzim tohoto roku další podobnou akci s tímto zaměřením.